A boom, headshot. Bro. Ideal, ideal. Great shot. Tam, pravo. Dobrý. Uzdran, ty vole. Mizej schody, vole. To je prdě. Tady mám ještě zeď. Oh, kudy pojď, pojď. Jo, tady. Jdi do prdele s tímhle už. Ty vole, já čekám, co nás ukáže. Já myslím, že ukážeš nějaký pořádný bunker nebo něco. No, jasně. Tak všechno bude bouchat zas. Tak, to je. Jo, aha, dobrý den. Dobrý, dobrý. Ne. Jeden, mrtvý vidry. Chtěli, vole. A já jsem tady. Já vím. Mě zabije stejně kryp. Ne jo. Tam je někde. Druhej. Dobrý. To je ono. Mám auto. No. Už je tam. Jo. Ty. Kde je hajzel? Ani hovno, hochu. Nejezdí furt do zádu, se škrete. Ještě to je buzera. Já jsem čura. Zelenou. Bravo. Jo, je tady. Ne. Dva dole. Ty vole, ty vodě, tady je. Kurva, hořím do piči. Pomoc. No, to chcípnu. Ty vole, mě rejnou náboj, jo. Ty vole, mě taky, to je v prdeli. Jednoho mám. Dva. Ne. Ne. Au. Nechoď sem. Ahoj, větší. Hovno ty pičo, 10 kill, 10 ku 0, chápeš to? Čiu, oba. Mě tam jedneli družku na automáčku. Tak jdem Ečko a Dčko. Jdem to Ačko. Jde po Ačko, no. Objective Amos no longer under our control. Vole.
Rychle, jo? Zádu, zádu, zádu. To je ono. Oh, oh, oh. Zelenou, zelenou. Ty vole, zádu jsem jí hodil. Máme jim nebyl krypko. Oh, granát. Kurva. Naby, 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 naby. Ale. Tady. Ty vole. Jdu vol. Pryč, pryč. Hej, tak co ti je? Jde na to. Jde na mě, tam by zajeby. Neumru, neumru. Na. Kurva, kurva. To piči, zádu, zádu, zádu. Hej, dobrý ty piči. Ale já potřebuji nabít teď, ty vole. Kde jsou ty smrdi? Ty tady dáváme, ty vole. Kde tam je? Kde tam leží skupiny? Kurva, kde je? Teda nejde, bro. Dobrý typ, vole, teď. Čum, cheater, cheater, čum řízeček. Rad, cheater, careful. Red. Jaký chat? Enter. Počkej, stůj. Tady se schovej. I'm very noob. I must have to. Here, this will help. The enemy has taken objective door. Ty vole, na. Napiš mu. Napiš mu. Máme moc herců. This is... Wow. 165 herců. A píšeš to skvadu jenom. Joj. Tak to je trapný. Ty vole, to nemám zase nabitý, kurva. Maybe just next time. Nabito, nabito. Jako po mostě takhle na frajera, jo. No já si jen sedu na to, ale tak. Jaku zelenou. Já jsem ji hodil do zádu. A si to vezmu z tebe vždycky. Jo. Já si to vezmu z tebe, vole, vždycky. Jo, jsou ty kvadáka. Týpek, týpek. You need to use these. Hej, hej, bacha. Další, další jedna. Ty píš, hochu. Děláš prdele. Co je? Už to tady hrajem, ty vole, spolu. 16-1, 15-1. Akorát ty vole by bylo dobrý, kdyby si stejně nad těma členama
mohl změnit takoby ikonu aspoň nebo něco. Kunda jedna. Vidím ho, vidím ho, vidím ho. Je tu hej. To bude stejně. Ne. Ty vole, hej, to je hnus tady. Ne. Ty vole, ne, ne. Jdu po názu. Ty vole, dobře se dávám, jo. Ano. To asi nevíde. Já se k tobě portnu, když tak. Ne, portne. Tak, Ečko? Někdo zvedá, ty vole. Tak já se portnu. Tak jo. Refrér. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Don't let yourself fall! Kurva. No, hovno. Jdu za ranou. Pojď sem. Ty vole, zasraný frostbite vole, kde se tady mám krýt asi? Pravo ještě. Hej vole, krypo. A nechcípnu prostě, to je dobrý. Co já vždycky hodím, já už ty vole to mám naučený, že prostě tě zvednu, když hodím lékárnu. Pak ji budeš potřebovat ty vole. No, ono šetří tu lékárnu. Nech se to nabije, já si to vezmu z tebe, když tam nebo. Ne, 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 sniper, sniper zádu. Pojď sem dolů, dolů. Jo. Jsi jako bys to jítil. Na zastavě jen. Já naberu zase Bčky. Pojď sem. Pát. No, tak to nevím, vole, mi ji nahuli hnedka dozad. To je creepo. Jak ti ji nahulil? Dobře, jo, dobře, jo. Zpátky. Co kudy? Kudy no. Leží tam. To je koko. Už jde, jde sem. Ty tam je. Tak to je prdeli. Pojď sem dolů. Pojď sem. Jde mi nám vole. Ne. Au, asi. Oh, chudo, ví, ale ty vole. Jdeme, jo? To je to, jo. A jdeme co?
Hořech, rejčitel, suka. Potřeba plán. Jak tam píšeš? Seems our team wants to know. Objective Charlie has been secured. Objective secured. Napiš, this is just fucking game. Are you losing so be sad? Ale hráváš, tak buď. A jak tam píšeš teda? Enter. A tabem měníš to ty... Jo. ...tu roli, kam budeš psát. To je prdele. No, teď si to poslal týmu zase. Jak to jsem dal i tabulátor? Víš dvakrát. Máš tým a ten celkový jakoby. A jo. Kde tam je? Jak mu to skáče, ty vole, ta rádiovka. Ne. Vole, ty auta, vole, po straně. Take this and use it. Tak to je v hajzlu, co mu tam viděl.